Poledne čekala snad celá republika na návrat zlatých kluků z Nagána. V 18.57 dosedlo prezidentské tučko v Praze na ruzinské letiště. Před šílící davy jako první vystoupil kapitán Růžička, následovaný vymoděným Jágrem a rozesmátým Haškem. Mužstvo provázené tisíci fanoušků se autobusem přepravilo na návštěvu k prezidentovi a odtud se vydalo vstříc jásajícímu staroměstskému náměstí. Já myslím, že to stálo za to, že prostě poprvé jsme vyhráli zlatou medaili pro Českou republiku a jsme na to všichni hrdí. Pro vás obzvlášť je to skvělé, protože hrajete NHL a hvězdy NHL vám to určitě dávali najevo a vy jste jak Ameriku, tak Kanadu vyprovodili. Já myslím, že jsme porazili to nejlepší, co je na světě a já myslím, že ty výsledky, co jsme předvedli, byly zasloužený a že se nikdo nemůže divit tomu, co jsme dokázali. Vy jste byl kapitán mistrů světa z Vídně, teď převzal vaši roli Vláďa Růžička, takže jak jste to nesla, jaký on byl kapitán? Já myslím, že ten Vláďa, že byl výborný, ale prostě byl to jeho poslední start za národní mužstvo a prostě odvedl to, co měl odvést a vyhráli jsme zlatou medaili. Pánové, obrovská gratulace, jsme na vás všichni hrdí, jménem Televize Nova vám gratulujeme. Teď mi řekněte, jak probíhal let, jak to bylo náročné, jak jste to všechno přežili. Tak let byl dlouhý, ale jak říkám, vyhráli jsme zlatou medaili, takže jsme se to trošku tím zkrátili a parta byla výborná, drželi jsme pospolu na tom letadle a ten let byl vynikající a trošku jsme se pobavili, no a bylo to prostě paráda. Já myslím, že každý hráč, co tam byl, podal svůj maximální výkon a snažil se udělat pro ten tým maximum, takže jestli já jsem byl silový, tak jiný byl technický a Dominik chytal výborně, že to skloubilo všechno dohromady a dopadlo tak, to dopadlo výborně. No. Takže dá se potvrdit to, co psali mnozí hokejoví odborníci, že jste byli skvělá parta, měli jste tolerantní trenéry a vynikajícího Hašana v brance? Určitě, jako jednoznačně. Takže Františku, ty bys nám mohl popsat trochu ten let, jak to probíhalo, nějaké pikanterie. No na to, že to byl speciál, tak ten let byl hodně dlouhý, teda, protože bylo dvakrát jsme stavěli v Rusku, kde jsme brali benzín a ty zastávky byly hodně dlouhý, ale člověk prostě jako se jenom těšil na to, až se tady setká se všema těma lidma a prostě je to nádherný, co tady momentálně se stává nebo děje a ještě se bude dít, já si myslím, jako v centru Prahy a slavilo se hned po zápase a bude se slavit dál a je to krásný, jo. Teď mám u mikrofonu hvězdu, kterou unavenou hvězdu, spadlou hvězdu, Jaromíra Jágra. Já strašně moc gratuluju, protože my jsme se viděli těsně před olympiádou a vím, že jsi se na ní hrozně těšil, ale přesto tam byly takové smíšené pocity před olympiádou. Teď si myslím, Jaromíre, že jsou úplně jiné. Tak určitě, jasně, vlastně nikdo tady to ani nedoufal, ale já si myslím, že ty hráči, kteří vlastně tady tomu jsou byli, věřili a když věříš, tak se může stát cokoliv a my jsme dokázali prostě no bez Zašana bychom to nedokázali, ale dokázali jsme to jako tým, že prostě můžeme porazit kohokoliv a taky jsme porazili všechny. Nešlo jenom o Hašana, já si myslím, že jste byli vynikající tým s individualitami, pochopitelně Haškem, skvělou obranou, tebou v útoku a že jste byli bezvadná parta, to asi hrozně pomohlo. Tak určitě to je důležité, že vlastně jsme hráli všichni jako tým a všichni jsme dostali dohromady a žádný problémy tam nebyly a poprvé možná. Ale zase, jak jsem říkal, no, kdyby Hašan nechytal bráně, tak jsme možná už byli minulý čtvrtek doma. No. Satisfakce týmům Spojených států a Kanady, protože teď se vrátíte do zámoří a oni by z vás měli mít respekt. Tak určitě je to krásný pocit, když můžeš porazit vlastně. My jsme prohráli s Rusákama a skončili jsme druhý ve skupině a viděli jsme, že to budeme mít těžké, když se chceme někam dostat a narazili jsme na Ameriku a narazili jsme na Kanadu a potom jsme museli hrát s Rusákama a všechny tři jsme porazili, jo. Takže vlastně aspoň nějaký ten respekt si zasloužíme. Bude to mít nějakou odezvu v Pittsburghu? Tak to víš, že jim to nechám sežrat. Jaromíre, ještě otázka, která samozřejmě k tomu patří. Jaká byla cesta, jak to probíhalo? Bylo to asi hodně náročné to vydržet a zároveň určitě šampaňské teklo proudem. Tak určitě.
určitě cesta byla dlouhá, ne ze začátku jsme spali a ke konci jsme oslavovali, ale zase na druhou stranu jsme se těšili, že můžeme vlastně s těma fanouškama, který nám co po celou dobu věřili, že může s nima slavit v Praze. Co říkáš té atmosféře, která je venku a která vás čeká ještě na Staroměstském náměstí? Tak je to perfektní, ale je tady je tady 5000 lidů a když půjdeme na Staroměstský náměstí, tak je tam 140 000 lidů, takže to bude hodně větší. Kdy odlétáte do Pittsburghu ta vaše slavná čtveřice? Tak my jsme volali generální manažerovi, ten nás uvolnil do úterý, do středy musíme hrát, protože hrajeme v Montrealu, takže letíme rovnou z Prahy zítra do Montrealu. Zápas v Montrealu, to znamená, že jedete k Martinu Ručinskému. Ať mi říct jedno, pro mě už skončila sezóna. Děkuju moc. Já jsem rád, že ty lidi přišli a prostě to je další odměna za to, jak hraješ hokej. Prostě když něco vyhraješ, tak je to krásný, taková odměna další. No. Jsem strašně rád, že to jsem mohl skutečně a že jsem tomu obětoval, že jsem se vrátil do Čech. No tak nějaký zprávy jsme měli, že tady bude hodně lidí, ale říkám, je to fantastický. No ještě jsme nebyli na pódiu a neviděli všechny ty lidi, ale je to parádní. No. Takovýhleho něco, to vůbec ani nevím, že se představovalo, takové tady jsou, já nevím, nemám slov. Ahoj, nazdar kluci! Tady je pánové, Michalovic! Fantastická atmosféra na natřískaném Staroměstském náměstí hráče dočista uchvátila. Uvolněné oslavy vyvrcholily na tiskové konferenci na Žofíně, kde se nevázanou konverzací královsky bavili rozpustilí hokejisté i překvapené publikum. Já jsem přijel do Prahy a vidím hodně lidí a říkám, co se tady stalo. Já jsem si, že tohle mužstvo a jsem hrozně rád a já už nechci nic mluvit, já chci jít domů. Trenére, jsi začal perfektně, já teď přidám slovo Láďovi Růžičkovi jako kapitánu mužstva. Tak Láďo, pokračuj. Možná by bylo dobré, abyste se zeptali na nějakou otázku, nějakou konkrétní. Co vás asi tak zajímá? Ty jsme se hádali nebo nehádali? Jedna z prvních otázek na našeho kapitána byla, proč zrovna on sedí vedle Kateřiny Neumannové. A vedle koho mám sedět, jako? Tady bylo místo, jak jsem si tady sedl. Některým účastníkům konference pak byla vzhledem k pozdní hodině vytýkána špatná srozumitelnost. Na to opět zareagoval trenér Hlinka. A to není ten nejhorší, to Petr Svoboda, ten odletěl, jinak ten vůbec neuměl česky. Takže Dominik Hašek vám všem ukáže ještě teďka zlatou olympijskou medaili. Je to tady. Dominiku, je to náročné, vydržíte ještě se silami teďka večer? No, co mi zbývá, no, vydržím samozřejmě, no, ježmaré. Vydržím až do rána, to už nějak zvládnu a pak se vyspím, no a zítra mě jak ostavím v tom bafou v té brance, nebo pozitří, já nevím, až budu chytat, no. Já jsem tušil, že něco bude, ale že to bude takhle veliké, tak to jsem vůbec nečekal. Tady to je poslední akce, já si musím jít lehnout, já jsem strašně unavený už.
Teď vám konečně rozluštíme tu naši hádenku, můžete číst se mnou.